Spadl jsem na políčko konkurenční boj. Co mám dělat? Otoč si kartičku. Tvůj záměr přezkoumává ÚOHS. Nehraj 150 kol. Hrát české antimonopoly nás nebaví. Radši bychom hráli podle pravidel, které se hrají v ostatních státech Evropské unie. Český antimonopolní úřad přezkoumává zakázky moc dlouho. Typicky to trvá 3 až 7 měsíců, každý desátý případ ale trvá až 9 měsíců, což se typicky týká velkých strategických investic státu. Celková délka je obtížně předvídatelná, což komplikuje jakékoliv plánování. V Česku se veřejné zakázky přezkoumávají až v 5 instancích, což vše nesmyslně prodlužuje. Přitom ve 23 ze 27 zemí EU jsou to pouze 3 instance. Na vině je nevyhovující a přebyrokratizovaný systém. Český antimonopolní úřad proto potřebuje hlubší reformu, což si uvědomuje i Ministerstvo pro místní rozvoj. Rekonstrukce státu prosazuje reformu antimonopolního úřadu, aby o přezkumu rozhodoval kolektivní orgán v jediné instanci. Bude to jednodušší, rychlejší a celkově kvalitnější systém než teď.